Nazdar lidi, nejen že vás zdravím a přeju vám hezký den nebo večer, ale taky vás vítám u dalšího pokračování hraní hry Satisfactory a teď pojďte počítat se mnou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ano, děkuji Sekerátorovi za radu, není potřeba báti se osmi elektráren, když budu chtít, můžu je a budu to tak radši dělat, provazovat na o něco nižší výkon, že mě to hned nenapadlo, no prostě je to tak prostě, ale... Ještě nejsou napojený, musel jsem je trošku posunout, jsem ale rád, že se mi tady těch 8 elektráren vešlo, bude to výborný, dám je na 90-95% možná výkon a mělo by to být úplně v pohodě, mělo by se uhlí mírně hromadit, takže se asi nebudu muset žádných výpadků elektřiny bát. Potom taky děkuju za... řekněme naději a vlastně radu Jiřímu Borovskému, protože jednak mi dal naději na mapu a jednak mi teda poradil, že ten šutr, co je na tom uhlí, na tom zdroji uhlí, jak jsem minule proskoumal traktorem, tak se bude dát odstranit. Super, z toho mám radost. Ještě se taky těším na to, že tady bude nějaká věc na opravování těch rozbitých vraků, nebo respektive rozbitých úložišť z vraků, až rozbitý vrak, to samo sobě zní trochu zvláštně, že? Každopádně, jak jsem říkal, nebo nevím, jestli to už říkal, ale říkal vlastně, že jo, musím napojit ty elektrárny znova na všechny ty trubky a na všechny ty dopravníky, jednak jsem to posunul, protože jsem původně právě nevešli, no a jednak tady bude jedna navíc osmá, takže samozřejmě bude potřeba to prostě překopat, nicméně možná budou, nejsem si teď úplně jistý, jestli budou stačit ty tři čerpadla, myslím, že by ale měli, protože na těch sedm my, nebo jsem to měl na šest, ale koukám, co? No. Uvidím, každopádně. Teď se do toho pustím, prostě postupně to zase napojím na všechny ty zdroje, no a samozřejmě postupně prostříhama vás budu informovat o tom, jak pokračuju. A nyní už, jak vidíte, máme ty základní pásy připravený, připojený k těm elektrárnám a už máme i rozdělovače a druhou úroveň rozdělovačů. Stejně tak to zapojíme i na druhé straně. Perfektní, perfektní, no a už. Nechci, aby se mi to tady ukazovalo. Tak a už to připojíme úplně standardně. Už nechci si ani rozmontovat pod sebou tu... Tak, bezva, tak, šup a šup. Ještě tady nějaký asi budou, co? Nebo myslíte, že už to bylo? Ne, už to bylo však pak připojení. Všechno tím pádem, jak bychom to mohli, já právě nevím, jestli tam posunout ještě blíž, ale možná jo, mě napadlo, že bych možná mohl udělat ten rozdělovač, pardon, dejme tomu takhle, tak jo, že bychom to takhle připínali k různým lištám, ale tak mělo by to snad fungovat, takhle doufám tedy. No, bezva. Teď nezbyde, než rozebrat tenhle. O, tady to asi normálně napojím, nebudu to nějak úplně... Hledajte se, ale já vlastně potřebuju, pozor, tady bude změna, tady potřebuju zase ten vzor 2. Aby to šlo dostatečně rychle, že? Šup. Tak, no a zatím už stačí vzor 1. Super úplně. Budeme teď s uspokojením sledovat, jak se bude uhlí dělit tak, jak se uhlí dělit má. U těch elektráren teda tady, že jo? Pink. Čekat. O tom hod. Jo, ale ono mi to vlastně stejně nedává tu zbraň. Tyjo, skoro přesně. Paráda, tyjo. Je to teda dobrý. Tak,
No, elektrárny se aspoň naplněj, než se spustěj, já to pak tady pustím tamhle tím, že jo. Nicméně, přátelé, to je zatím pořád jenom uhlí. Nádhera uhlí máme teda, ale ještě potřebuje vodu, to možná bude malinko horší. Já doufám, že když ty trubky propojíme mezi sebou, že se jakoby rozdělí ta voda z těch tří zásobníků do všech těch trubek, že se to nebude jak míchat, že s tím prostě nebudou problémy a budu doufat, že ty tři čerpadla mi budou stačit. Snad jo. No jak vidíte, už nám to tady frčí, ovšem teprve bude nutné zkontrolovat, jak je na tom voda, navíc ještě nemám 4 elektrárny připojený, zatím je jenom polovina tady, takže pojďme to rovnou udělat. Tak. Hop. Zapoj takhle do celku. Tak a schválně, teď budeme teda sledovat. Hopsa, ono teda ten... odběr je zatím velmi malý, takže možná, že je to jenom takové jako, že pro přehled, ale... Tak. Ano, výborně, žádné palivo se tady nespotřebovává. To je jedině správně. Pojďme se podívat na to čerpadlo. Takže... 120 metrů krychlových za minutu a frčí tam nějaký 60, vidím to dobře. Průtok je 100 metrů krychlových a maximální je 600. A já doufám, že tam nebudu muset dávat nějaký ty čerpadla mezi to ještě. Zatím to vypadá docela poměrně jako relativně vyrovnaně. To padá k 50. To vždycky vylítne trošku. Zase to spadne. Ale vypadá to, že to aktuální množství v čerpadle pomalu roste. No v nejhorším to přetaktujeme, to si myslím, že to není zas takový problém. Jo, protože já trošičku si počítám, že to bude jako nedostačující, respektive že bude potřeba zvýšit nějakým způsobem ten výkon těch čerpadel. Pojďme se podívat tady na to, tady na tom je to vidět krásně, hele, 400, to je úplný plno, čili bezvá. Zdá se, že všechno funguje tak, jak má. Vypadá to, že ty elektrárny prostě jedou normálně na 100% a vůbec tam jako žádný problém v tom není. Je pravda, že se těch výpadků asi úplně moc bát nemusím, protože je pravda, že on vlastně každá ta elektrárna má sama v sobě zásobníček uhlí, takže případně, kdyby tam byl nějaký výpadek, tak to bude pomaličku, mělo by to pomalilinku klesat třeba, ale nic takového se koukám neděje, je to úplně přesně narvaný tak, jak to má být. Takže asi fakt se bát nebudu a nechám to normálně frčet na 100%, tím lépe, o to více mohu poděkovat skutečně sekerátorovi, protože já bych se asi bál trošku to takhle narvat na 100%, ale je fakt, že ty rezervy jsou jako i na těch pásech a tak dále, takže kdybych se trošku víc bejval, zamyslel předtím, tak jsem to nemusel takhle složitě dostavovat. Každopádně zatím výborný, vody je dost, takže teď to hlavní, budeme to zase zapojit do sítě celý. Protože teď ty elektrárny napájí tak maximálně sami sebe, že jo, ale
nejsou k ničemu užitečné. Takže já si na to opět vylezu tady na ten ten. Ten ten tu rozhlednu, že jo. Tak šupky. Elektrické vedení. Jo, ale počkejte, já jsem tady poněkud zapomněl na to, že jsem to úplně... No nevadí, takže takhle. Proč pak? Proč to nejde? Já když to prostě jenom odpojím. To je divný, ale to je nějaký divný. Počkejte. Ale zkusíme to třeba takhle. Protože to se mi nějak nezdá, proč by to jako nemělo jít, jako, chápete, jo? Vůbec tomu nerozumím. Tak, pojďme to nahodit odsaď. Tak. Kapacita 660 MW přece, produkce je 600. Maximální spotřeba je 234, to je prostě úplně jakože super. A tady, teď to momentálně je 162. Tak v tom přece nemůže být vůbec žádný problém. Dobrý. No takže teď úplně kontrola. No to se nedá nic dělat prostě. Tak. Tak, maximální spotřeba 335, kapacita 780, ono to načetlo i ty ostatní, že jo, i ty na tu, na to biopalivo. Spotřeba 120, jenom 140, 160, asi jak kdy, ale produkce 600 je krásná, jo, pořád vidíte maximální spotřeba 335,7, takže prostě úplně pecka, mega, hyper, super, skvělý, takže tohle to by bylo. A půjdeme se vrhnout na další věc. A tou další věcí je elektrifikace tady těžebního zařízení. Máme tady ten spalovač biomasy, ale ono přece jenom, to palivo sice ubývá pomalu, ale zase to není až tak úplně pomalý, aby to bylo jakože relativně polověčný. Čili jsem se rozhodl, že to skutečně připojím. Jak bych to tady... Třeba takhle. Tak, rozebereme. Žžžt, chviličku to možná nepůjde, no to se nedá dělat. Hop. Tak, dobrý, no a připojíme to. Zkrátka, dobře. Doufám, že to půjde úplně normálka. Kam já to, já bych to asi měl víc, ale po téhle druhé straně, že? Tak, a když tedy přivedu. Hop, čup elektřina. Dobrý. Přefrčíme na druhou stranu, hop, jestli se trefím. Elektřinu povedu prostě podél tady těch pásů, přijde mi to úplně logický. Vnuknul jsem sám sobě takovou myšlenku. Že bych mohl připojit taky tady to místo na těžbu tý mědi. A já se do toho prostě a jednoduše rovnou pustím, že ho nemá cenu to zdržovat, stejně by to jednoho dne muselo přijít. Tak počkejte. Kde pak tadyhle máme? Tady máme ten. Z
základ, tady to pak jede odsaď sem, takže asi odsaď to bude vlastně úplně naprosto, teď bych jako odpovídající, šup, pink, elektřtina, jír, sloupeček, tak, propojíme zase, doufám, že tady někde nekoliduje s kamenem, ne, je to dobré. Přepneme se zase také na sloup, tadyhle, aby jsme se dostali jakože výše. Třeba takhle, hop. No a... Senzace na place, teď teda bychom to tady už mohli... malu připojit, že... Sloup zde, já teda doufám, že mi... Kabelů mám dost, to je v pohodě, to spíš, aby mě to dalo na ty sloupy ještě. 40, ale jo, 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 mělo by to být pohod. Tak a teď. Opla. Opla. A vlastně ale, neměl bych to při... Jo, vlastně měl, tady to taky frčí, takže... By to mělo být all right úplně, tak nějak. Tak a dotáhnu to až tamhle do zádu. No a nakonec jsem se rozhodl, že to nepovedu tady tudy nahoru a k těm elektrárnám, protože ty dráty jsou až vlastně jakoby za nima, takže kratší a logičtější cesta bude, tak jak jsem už tady začal, přímo k základně. Ještě postavím takhle demonstrativně jeden sloup. Opla. Opla. Opla, připojím, no a pak to samozřejmě všechno připojím tady do stávající elektrické sítě. Momentíček, malý prostřih. Tady jsem totiž objevil, je to úplně obyčejný železo, strážené jedním tímto neřádem, kterého jsem teď minul. A po druhý už ne. Podíváme se. Protože to jí bylo fakt hodně pohodlné. Nečisté, tak to je, má, to je slabý zdroj, to asi bych ani nechtěl využívat. Nečisté a druhé je nečisté. Dobře, dobře, tak pojďme tamhle k těm, páč, tady jsou hned vedle další. To je právě to, co mě zaujalo. Já jsem prostě jel jenom kolem a nejenom koukám a říkám si, ty Google, že leze tady, že jo? Tohle bylo úplně profi, takhle to má vypadat. Hele. No, nepřebyl jsem si, takže tady v podstatě machroval zbytečně. Tam nějaký mrňá v tom terénu. Tak, prima, no a pojďme se podívat teda, co to je za zdroje. Nečisté. Nečisté. Nečisté a nečisté, tak to je celá blbíno. Ale jich tady zase hodně, tak možná, uvidíme. Uvidíme, ale... No je jich fakt teda hodně, to je jako fakt teda, no. Kolik má důl spotřebu? Víme to takhle z toho? No, asi těžko, co? No počkejte, komplet. Chtěl jsem můžu postavit a pak se rozebrat, že jo? Tak, helejte se, helejte se, helejte se. Máme si pryč výstavbu mé meníčko. 5 MW. Což není úplně moc, ale zase když jich postavíte třeba 4, tak už to je zase docela dost, že jo? Čili... Rozebereme a to je to prdíme, no? Chce to aspoň obyčejný zdroj, aspoň ten normální, jako nemusí být úplně nutně ten bohatý nebo čistý, že jo? Ale aspoň normální. Nečisté nebrat. A je to tady poslední připojení, jedno. Druhé, hotovo, výborný, připojeno, další část hotová, tedy připojili jsme ten důl, který těží to uhlí, plus jsme k tomu přifařili i ten důl na měď, nebo respektive tu část s produkcí mědě a možná stihneme ještě jednu věc, no možná, že stihneme i dvě věci. Tou první, každopádně, ale co se chystám udělat je, že trošku zvětšíme prostor základny. Já jsem si schválně vodil s traktošem.
Dejme tomu takhle. Takhle. A takhle. Doufám, že je to bezpečná vzdálenost, co se týče těch... Ale já bych to ještě mohl, ale takhle, co? Když už jsme teda u toho. Možná, že i trošičku tušíte, proč to dělám. Hele, už bude noc, safra zase, no. Tak se běhnu tady dolů. Tady to jakoby napojím až úplně někam, jakože do kraje, že jo? Ježiš, teď tomu zase překážím já, že jo, samozřejmě. Hop. Je, tady potřebuju to. Dobře, takže zrušíme výstavbové menu, dáme si do ruky motorovku. Tak pročistíme terén. Opět tedy dokončíme, co jsme započali. Šup, šup. No, mělo by to být v pohodě, takhle. Nebylo to v pohodě, vidíte, ještě jsem musel kusek postavit. Je to zkontroluju, levo kolo. Už to vypadá docela dobře. Hop. Pochytneme. Ne, nechci mít tady kravál z motorovky. No. Prosím, prosím, takhle by to docela šlo. Myslím si, že bude lepší, když šupnu tenhle sloupeček, už jsem nahoru rovnou, takže to vlastně tady takhle jakoby hop, přemostíme a pak to tam zrušíme, že jo. Tak, takhle. Nyní prostě rozeberu tenhle sloup, tím se to úplně zruší a je to. A je to, a je to, a je to. Takhle to vypadá už docela dobře. Samozřejmě, co nám chybí, tak jsou nájezdové rampy, které si tady uděláme, protože si tady budu asi nechávat někde v těchto prostorách. To tak jako viděl, že si... Možná budu ponechávat traktoš. No, a tady bych mohl postavit, protože já sem chci prostě... O čem to bude ta další věc? Bude to o tom, že si sem dám kontejner. Jo, teď nejme si sem, nebo zase ještě, ale asi tady. No ty jo, teď jsem úplně sám sebe prostě znejistil, protože najednou mně připadá, že bych se měl teda... Ale přebít. Že bych se měl teda dotáhnout možná i tu druhou měď, no, protože já tam chci dotáhnout měď, jo, takhle ještě, abych jako by to úplně doplnil. Která se těží tady nahoře jednak a není připojená, pozor, není připojená ke zdroji elektrické energie, takže já tam doběhnu, napojím to a pak se vozu. Takže vše je napojeno, jak vidíte, ze všeho se tady pořádně hulí, dokonce jsem naplnil tady ten bioreaktor, prostě opět pro jistotu, tady pode mnou se už plní kontejner zase těma drátama, ty bych právě ale chtěl ve finále dovézti do základny, tak abych měl opravdu všechno přímo pod nosem, jsou to základní suroviny, že jo, drát, ten plech, zdá se, že bude taky poměrně dost využívaný. Čili asi tady, no, měl jsem tu základnou udělat větší, ale jako celou ji samozřejmě předělávat nebudu, to nejsem blázen, jako to teda jako zas odsajcať podsamcať, jo. No zkrátka dobře, jdu tam mrknout a zkusím vymyslet, kam nacpat ty kontejnery, jo, kde to dát a teda. Tak a rozhodnutí padlo, já demontuju teda tuhletu věž, tady ty dva kontejnery a právě zvětším prostor, tady ten podložený tý základný a někde sem prostě přifařím další dva kontejnery, trošku mi to tady koliduje s tím vesmírným výtahem, ale já prostě do něj asi nebudu přivádět ty věci tak, jak to tady má, jakože, že to můžete jakoby všechno plně mít automatizovaný, ale zatím nevidím důvod, proč to automatizovat, ono to má vždycky nějaký požadavek relativně jednoduchý a jako udělat to ručně mi dává větší smysl, než se tady patlat s celou linkou a podobně. Každopádně rozberu teď ty věci, jak jsem říkal, a zvětším ten prostor, co to půjde, pak se ozvu.
Inu, první linka s prvním kontejnerem je zprovozněná. Tady důl těží vápenec, dělá se z něj tady cement a šup s tím do kontejneru. Takže to bude mít taky pěkně centralizovaný a cement bude dostupný snadno. Nemám to napojený do společné sítě, neboť úplně asi nechci, aby to jelo prostě naprosto pořád. Myslím si, že tady to, oni totiž ty zařízení mají poměrně dost nízký příkon, takže tam to biopalivo vydrží fakt docela dlouho a tím pádem to asi obětuju tak jako ve prospěch toho, aby to nemakalo právě záměrně úplně furt, co potom s tím cementem, no i když možná bych mohl, no uvidím později a teď každopádně jdu na tu měď. Jupí, první měď, měděné dráty konkrétně, už frčí směrem k našemu kontejneru z tohohle překladového, nedělal jsem tam žádnou spojku prostě z kontejneru do kontejneru a je to. Tak, takhle pěkně nám to vede, hezky tady k tomu, hop, tady to je trošku díl, trošku níž, no a šup s tím sem. Takže já myslím, že to bude úplně OK. Tady pořád tam frčí ten cement, krása úplná. Jo, mám ho u sebe až moc, ono já jsem tam rozebral něco, no dejte se takhle, 1000, ne 500 si nechám, myslím si, že to jí mohlo být úplně OK. Hele, nemám tady to náhodou vápenec, je to vápenec! A tudíž, co jiného s ním, než šup tady do obráběcí mašiny, hele. Hopla, a je to. Tak, nebude nám aspoň překážet v našem zavazadlovém prostoru. Tak kde pak jsou ty dráty? Vidím je už tamhle vzadu, že se tam začínají objevovat. Čili buďme spokojení, už je jasný, že to nemůže dopadnout v podstatě jinak, než že dráty skončí tady v kontejneru. A pojďme se teda podívat sem a napojit i tu druhou část výroby, vlastně tam se dělají ty plechy, vlastně těžba mědi, ve které se vyrábějí plechy, čili pojďme to navést sem. Jsem zde a vidím, že to tady mám v tom kontejneru namixovaný, jsou tam ještě ty dráty, ale pak jsem to celý předělal už jenom na ty plechy. No, bude mě to trošičku trápit, neboť to všechno odtaď půjde už do toho. Teď abych to nějak jako inteligentně, jo? To dám takhle jakože sice, ale hned to šupnu o jeden stupínek, víš, tak. Jo, doufám, že mám dost, ale vypadá to, že mám dost zdrojů, to by mělo být jakože dost v pohodě. Mám dost zdrojů, takže to bude dost v pohodě. Ale bych to tak nějak opravdu jako. Aha, tak takováhle je maximální asi délka toho. Šup, ještě s tím pojďme výše. Je super. Tak a tady naopak půjdu pod tím, takže to dobře směřovat, že jo? Tak. Páječné až skvělé, pojďme teda tím, že jdu dobře. A není to dobře, tak tohle rostlo, to se mně prostě nelíbí. Já tohle nemám rád, když to nepasuje, jsem prostě v tom nějaký takovej. Nevím teda, jestli jsem neměl dát ten rychlejší dopravník, ale tak jako. Lehce jsem se ztratil. Jo, a tady odtaď už by to mělo být takože all right. Ačkoliv, když to udělám takhle, tak se docela určitě nic nestane. Jo, vidíte, já bych tady ale měl udělat vlastně cosi jako. A pozor, došly mi materiály, tak to mini fail, hned to bude. Tak, plechy jsem si nabral, ještě uvidím, jestli vydají trubky prostě, no jo, no. Teď tady chci udělat jakože průjezd, víte, jestli mě rozumíte, až tady pojedu traktorem totiž příště. Takhle. Co nejvíš, abych tam pohodlně projel.
Super paráda. Ještě 8, to docela jde jako, to by snad mohlo být jakože dobré. Takhle spíš pomalej si jedeme dolů. A možná, že vůbec, abych tady pak zase, co mi chybí, je příliš dlouhý, no tak to jo, tak to ještě, to je něco, co bez problému mohu akceptovat. Tak no a odsaď by to už mělo úplně krásně jít sem a už se budeme jenom kochat, jak nám sem šupe jeden plech za druhým. Chátelé, no, no, to je ono, takhle to má vypadat, správně. Za nějakou dobu se sem naschromáždějí i ty dráty, to bych si rád pohlídal, dříve, než se mi zaplní ten kontejner právě s těma drátama, protože samo sebou, že nechci to mít tady to zamotaný a potom jako co s tím, že ono tam je těch drátů, to ne úplně až nějak katastrofálně hodně, a nebyl by asi problémy pak odsaď vybrat jako na to, na ty věci, jako přednostně je brát v případě, že budu potřebovat dráty, no ale he, víte co, přece jen. Je to dobrý. Je to dobrý, funguje to. Takže teď máme na základě přístupný vlastně asi už v podstatě opravdu téměř všechny takový ty běžný suroviny, nebo respektive polotovary asi spíš, jako by říct. Takže spokojenost, to byla ta další věc, kterou jsem říkal, že bych mohl stihnout udělat ti a taky na to došlo. Pojďme se teda podívat, tak máme rozvinutou základnu, teď už bude docela možná dost velká. No, akorát mě teda opravdu zlobí trošičku, že ten vesmírný výtah a ten hub, že nejsou na tom, na tý, tady na tý, no, pod, na těch postavcích, na těch základech, sakra. No, co se dá dělat, no, tak prostě, hold, nevyšlo to, no. Respektive, pozdě jsem si vzpomněl, no, měl jsem to tačit hned od začátku tlačit, že prostě všechno, co postavím, bude na základech. Ale není to žádná hrůza, ani žádná extra mizérie, v podstatě to ničemu extra nevadí, takže OK, jako jo, to není úplně, že bych se z toho zbláznil nebo tak něco. Ale mohl jsem to dělat možná vyšší i tady, co? Když pak budu chytit sem. Vlastně ne, já můžu přejet tady, přes základnu. Tak dobrý. Tak jo, no a uvidím, mrknu na to, já to asi rovnou šupnu do toho, do stříhového programu, sestříhám to a uvidím, jestli pak ještě natočím jakoby rozloučení, anebo jestli přece jenom ještě něco stihneme, haha. Inu, a protože máme natočeno už něco přes 30 minut, takže já myslím, že pro tentokrát by ten díl mohl být přece jenom o něco kratší, asi to bude i ku prospěchu věci. Máme zřízenou tady tu linku, naměděný plechy, tady dráty a cement, čili jsem dneska velice spokojený, protože jsem udělal všechny ty věci, do kterých se mi už nějakou dobu nechtělo a dneska mě to prostě bavilo, takže úplně super, jo, a jsou tam vlastně ještě dodělaný ty dvě elektrárny, paráda, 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 spokojenost z mojí strany veliká, no a vám děkuju samozřejmě za shlédnutí, že jste si na mě udělali čas, mějte se moc pěkně. Jestli se vám video líbilo, dejte like, potěší mě to, no a u příštího dílu nebo u jakýhokoliv jiného videa se budu samozřejmě jako vždycky zase těšit. Čau, čau, čau.